Dobrý den, vítám vás na Dukle. Dnes tu pro vás mám něco speciálního. Krásný byt, který prošel kompletní rekonstrukcí, je oblíbené dispozice 2+KK, je plně vybavený, má nízké náklady na bydlení. Před domem je bezproblémové parkování, za domem se nachází základní a mateřská škola a také rozsáhlý park, kde je široké sportovní užití. Dámy a pánové, to je byt, který jste hledali. Tak co na byt říkáte? Pokud se vám líbí, tak se určitě podívejte na moje webové stránky, kde si můžete celý byt projít spodlí vašeho domova díky virtuální 3D prohlídce. No a pokud sami uvažujete nad prodejem nemovitosti a nebo se vám prý nedaří, tak mi zavolejte taky a pomůžu vám. Budu se těšit.